proč tam nehodili ručník. Abych tam nehodil ručník. Tak jestli možná, myslíš, jo? Se, Vašku Mikulášku, vyzývám tě. Z 15 zápasů bych 14krát prohrál. Myslíš, že něco, co by tě mohlo zničit jako úplně? Teda, že bylo veselý, je možná mrtvý. Super. Takhle to, tak si říkám, ne. Tohle jestli... Má na svůj tričku security, nezdá? Ne. Podle ho úplně křísila, on jako byl jako v bezvědomí. Ona mi říkala, že ta Laduška trénovala s ní. Tohle bych ukončil třeba. Jako... Až Bejry, můj kámoš, prostě se zachoval jako ultrapí. Ty jsi řekl, že jako já jsem tě vyzval. Až dobrou zem? Já si troufnu říct, že nejlepší. No. Co je pro tebe, Carlos, dobrý kulturista? To. Připravte těch pár těch ručníků, Peťo. Já bych se vůbec zápasu s Kubou jako nebál. Jsem si teď, že bych vyhrál. Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího dílu Slzy, krev a podcastu. Opět další popokec, poturnavý pokec. Musíte poctit tyhle ty legendy, co tady točí se mnou, protože je 1:50 ráno a točíme to teďka okamžitě po turnaji. Kuba má za sebou dva tréninky, Carlos má za sebou spánek do dvou a Peťa, to ani nemluvím radši. Děkujeme firmě Super & Herbs za to, že nás dlouho podporuje a za to, že nám dala nějaké dárky pro naše hosty. Všechny hosty tady uvedu. Peťa Bartoněk, trenér Carlose Bendy, profesionální MMA zápasník. Poslední zápas si měl s Babou Jagou, je to tak? No, jo, myslím si, že jo. Carlos Benda, zápasník Clash of the Stars, bývalý kulturista. A Kuba, kulturista, silový trojbojař. A nově taky boxer v mojí stáji, prostě uměl inteligenci. Jo, já to zaprvu. Businessman, tam ještě bylo. Přesně, businessman z Forbesu. My jsme se tady sešli, abychom pokecali o turnaji Clash of the Stars 7 a asi začneme od prvních zápasů, nebo celkově. Teďka mi řekněte, jak se vám ta akce líbila, zase mluvte přes sebe, je to úplně v pohodě, nemusíme si dávat slovo. A vždycky jenom chvilku zmlkněte, až smlknete, tak bude mluvit Kuba. Mně bylo řečeno, než se to zaplo, jakože mám občas pustit ke slovu ostatní. Tak kluci, mluvte. Tak Kubo, začni. Díky, hoši. Díky za pozvání. Za mě nebylo to nejlepší clash, co jako bývalo, to celkově. I kvalita fighterů, i kvalita fightů. Za mě nejlepší fight byl, bavil mě jako Byers, nebo Bauer? Bayer. S tím... Alexem Zachem. Ten byl dobrý jako... Bavil mě, jako byl kvalitní ten fight. A bavily mě holky, spíš vždycky jedna holka, no, že třeba ta Mína mě bavila, jako jak do toho šlo prostě naplno. Agresivně. I Lady D celkem taky, na to, že to není fighterka. Ale jinak jako zbytek takový, že neslanej, nemastnej, no. Dobrý, tak já se na to vrhnu. Atmosféra, povídej. Jo, je fakt, že tento clash byl za mě asi nejvíc nějakejma různýma protipólama. Mm-hmm. Jako v něčem hodně světlej a v něčem naopak jako strašný faily. Jasný, ten největší fail, jo, co se stalo Tarášovi Veselýmu, k tomu se jistě dostaneme, to prostě to je absolutní jako... Já jsem to viděl a ono tam nejde až tak moc obviňovat jako třeba sekuriťáky, protože kámo to bylo, oni tam stáli, to byl úplně okamžik prostě, jo, takže to je takový těžký, ale samozřejmě nemělo by se to stávat. Já jsem to právě neviděl, jak to přesně. Hele, já už jsem to viděl, my jak jsme na vás čekali tady v autě, tak jsme to všechno zkoukli a... Ale hrozně. Jsem si připomněl tady, že jste na mě museli čekat. Ano. Takže třeba tohle byl hrozný fail, protože na ten zápas jsem se těšil, všetci jsme chtěli vidět, jak Tadáš Veselý dostane, nebo zřejmě jak dostane. Pak zase naopak toto světlejší, jasný, byly tam pěkný zápasy. Je fakt, že po sportovní stránce asi tentokrát jenom snad jeden zápas, možná jeden a půl. To přesně ten Bayer se Zachem, to si myslím, že mělo fakt tu dobrou, amatérskou, kvalitní, jako všestranu až na ty kopy, které tam byly zakázané. A to byl prostě krásný sportovní zápas. Ale je potom zápas, že byl takový jako sportovní oba dva. Jo, jasný. Ale hele, to tam byli třeba i ten Elmo s Raifem, ti taky si pokaždý podali ruku, ťukli si, jo. Jako... Ale jako musíte zhodnotit, že vlastně Alex Zach i Bayer nejhezčí zápas ukázali. Ale dobrý postavy, ne? Jako když to zhodnotíte takhle. Jo, určitě. No a hele, ale jako celek bych to vzal, abych to zkrátil, jako průměrný clash. Atmosféra zase bombová, všechno tohle, ale ten highlight mě absolutně zklamal. Aleš Bir je můj kamarád, kdybyste nevěděli, tak vlastně troufnu si říct, že dobrý kamarád, ale můžu trošku prostě absolutní pičus, jo, jako to, co předvedl. Je to kámoš, ale tohle bylo tak trapný, ubohý prostě, debilní, jo.
No, takže tak, však pak si to celý kompletně rozebereme zápas po zápasu, ale jako byl jsem spokojený, ale nebylo to top. Dejme tomu 6,5 z 10. Děkuji za žlutý dolar. A... no, nebude ještě. Za chvilku. Tak za mě to bylo taky, jakože mně přišlo, že tam bylo víc fighterů, které byly třeba na jednu stranu lepší a které byly horší. A vždycky v té dvojici, že málo kdy se potkali dva vyrovnaní. Hmm. Že to bylo i ta Mina, ta tu Ladušku mám, kde, král, to ta ju zbyla, no to bylo úplně jako, že jsem čekal, jako, že kdy to jako odmávají a nakonec jako, že tři počítání a konec, oni šli stand-up, že? No, a tam ta dostala hrozný bití, to byla agresivní, šla do toho, ta si šla prostě pro vítězství a ta Laduška, ta než se zpamatovala, co se všechno děje, tak už se jí tam lámala čelist, no, takže bylo to takový jako super, ale takových zápasů tam bylo víc, ten Mikulášek na jednu stranu, těch zápasů tam bylo povícero, jako bylo to dobrý, zase klasika, jak u Kleška bývá rychlý ukončení, většinou do prvního šestko kola, teďka byly kolik, tři zápasy byly, které byly na dvě a více kol. Asi mám dojem. Je to možný. No, já úplně to přesně neřekl. Asi... no, ale jakože řekl, byly čtyři, byly i lepší kleše, ale byly i horší kleše. Já bych tomu dal dobrý 7 z 10, jako v pohodě, bych řekl, že já musím říct, že teda jako od těch klešů, že jsem byl od čtyřky, myslím, pak jsme se bavili o tu Univerza. A to Univerzum má pro mě úplně perfektní atmosféru na kleš. Mě tahle ta hala trošičku zklamala, že byla stará, všechno bylo strašně daleko, jakoby když jsme tam byli pracovně, takže my jsme museli furt jít z jedné strany na druhou. A obecně, já nevím, nebyla tam podle mě tak dobrá atmosféra, jako bývá v to Univerzum. Hele, na to, jestli můžu říct poznatek, protože teď jsem teda nestál přímo v kleci, ale u klece. A je fakt, že to O2 Univerzum mně přišlo, hej, neřekl bych, že tam bylo teďka jednou tolik víc diváků. Prostě nepřišlo mi to tak. Říkali 11 tisíc, jako, což je skoro až trojnásob. Ne, tak v O2 Univerzu je kolik, 4,5? Říkali tam, Lesi říkali, no, takže 11 tisíc. Ne, ale jakoby teďka na tým, té Fortuně, takže říkal Lesi před začátkem 11 tisíc lidí, že se tam sešlo. A mně to nepřišlo, že by tam třeba bylo 11 tisíc lidí, jakože... Hele, atmosféra byla dobrá, ale je fakt, že nepřišlo mi to, že tam bylo teda dvakrát tolik, jak na tom O2 Univerzu, jo. Ale to asi zkresluje, no, jako, těžko říct. Jdeme na zápasy. OK, díky. První zápas Psycho Michal versus Filip Procházka. Já se musím přiznat, že tenhle ten zápas jsem neviděl. A, takže ho komentujte vy. Ty jsi tam byl už v té chvíli? Já jsem to viděl, ale já jsem to víceméně očekával, že vyhraje ten hladovější a agresivnější, což byl ten Psycho Michal. Kvalitně jsou asi na tom podobně, ale on byl takový dravější. My jsme to viděli v autě, protože jsme přijeli pozdě, díky tady navigátorovi, který nám navigoval na druhou halu. My jsme přijeli na jinou halu. Neřekl, že jsou v Praze víc jak jedna Fortuna Arena. Jo, tady jsou dvě? No, my jsme přijeli někam na Slaviu, na Spartu. No, ne, na Slaviu. Na Slaviu, my jsme tam přišli a tam přes kolo se svítilo v té hale, se podívám a tam led tam byl. Nebo já říkám, kroj, to nemá střechu. Tam, a chyběli tam mají lidi, jakože takhle už jsem měl dávno začít, říkám. Jste na jeden, jo? Vy jste na Karlose, vole. Jo. Ale ten zápas jsme viděli teda ze záznamu, já jsem ho viděl zrovna i teďka, ještě jednou ze záznamu, protože to byl jeden z těch dvou free zápasů. A hele, Psycho Michal, k němu mám trošku vztah, protože se známe už dlouho, byl jsem jednou i u něj na tréninku a podobně, takže jsem mu i fandil, ale ve výsledku Kuba to asi řekl nejlíp, jo. Kvalita těchto dvou zápasníků byla plus minus stejná, Psycho Michal byl hladovější a vlastně proto vyhrál. Jak šli na zem, že jsem udělal před chvíličkou, takže to mi úplně přesně. Oni jak šli na zem, tak taky šlo vidět, že ten druhý Viking, nevím, jak se jmenuje, Procházka. Jo, vlastně. Tak na tom Procházko vyšlo vidět, že na té zemi neví, co dělat, jo, což je prostě, jak nevíš, co dělat, jo, šel prostě do klubička, pak krásně u rozhodčího šlo slyšet braňce, nebránil jsem tak, a tak to ukončil, čili dravost a potom neskušenost na zemi rozhodla. Šlo vidět, že ten Psycho Michal, že už tam byl teďka po čtvrté, takže šlo vidět, jakoby, že nějaká ta zkušenost je tam velký rozdíl, jestli člověk do toho jde fakt poprvé, protože poprvé s tou vyukanej to prostředí, lidí, světla a tak dále. A já si myslím, že ten Michal ten při tím čtvrtým zápase jakoby už projevil nějaký určitý, jakoby nějakou zkušenost z předešlejších zápasů, měl předtím i daleko silnější soupeře, než je tady tenhle scéna ukázal jenom, jakoby, že na to jakoby má vyhrát a dokázal to a vyhrál. Ty máš, Kuba, takovou tu vikingskou tu kulturu. Jak moc se ti líbil Filip Procházka jako viking? Zvyše. Hodně zvyše, no. Ty hodně zvyše. Já vůbec nevím, kde jsem vzal vlastně.
Taky netuším vlastně. Jako... Jestli jako figuruje na TikToku nebo... Já myslím, že měl zápas jako díky... No, no to, já právě, ke mně se vždycky dostávají takové ty informace, ačkolikrát jako nechci, a prej jako je to typek, který se snažil mé rumoci dostat do kleše, nakoupil si prej mraky jako sledujících 5-10 tisíc sledujících na Instagramu nebo co, že mu to nějak vyskočilo, což je normální. Já nevím, jestli to někdo dělá nějak úplně jako... Ne jako na zakázku, protože přesně takhle to měl třeba i Diego Kotlár. On vlastně, když měli se mnou do zápasu... Tak... Má taky nakoupených 300 tisíc. Ano, ano. No, tak tam to můžeš říct ty. A vlastně Diego vlastně měl nějakých, já nevím, tam 150 nebo něco, a pak klub a měl 30 tisíc, ne, prostě asi za dva dny, jo, prostě sledujících. A prej to takhle udělal i ten Procházka, ale to nevím. A pak se to jako klukům zalíbilo z kleše, že to jako byli ti dva Vikingové, jo. Což jako zní zajímavě, jo. Na ten začátek karty, proč ne? To, že jsi nakoupil ty sledující, to ti řekl tvůj telefon, neuměla inteligence. U toho mě řekl, ne, vlastně už nevím kdo, ale s někým, podle mě, kde jsem to taky probral, buď na podcast nebo něco, tak mi to řekl nějak inside info, ale slyšel jsem to od někoho. Což nevím, jestli je to pravda, a je to boost ve výsledku, jako, víš co, tady tohle. Aleky versus Just Beckis. Tenhle ten zápas to byl taky takový, jak jsem viděl vlastně už, jak se připravovali, jak měli ten mediální trénink, tak ten Just Beckis se připravoval ve Spejblu. Šlo vidět, že jako má větší páru, a když se prostě připravuješ pod někým, kdo to umí, tak je to fakt velký rozdíl proti tomu, když se připravuješ s nějakým kámošem, a to je vždycky extrémní, prostě ten největší, nejstěžnější bod. Takže jak jsem jenom viděl už ten trénink, jaký tam máš trenéry a tyhle ty věci, tak jsem si myslel, že vyhraje Just Beckis. A ten zápas to asi jako víceméně potvrdil tu kvalitu. No. Jo, já teda tady začnu. Fakt? Já se přiznám, že tento zápas jsem se těšil hodně po sportovní stránce, protože mně se vlastně líbilo ve výsledku u obou, ten kdo z koho, ukázka tréninku, a i potom vlastně, myslím, že jeden nebo oba snad na tom veřejným vážení ukázali něco, nejsem si teďka jistý, ale vím, že se mi celkem jako líbili po sportovní stránce. To jsou takový ti lehčí kluci, jo, prostě ty muchy, který, jo, jim ty ruce lítají a tak dál. Ale přiznám se, že v tom zápase mě to trošičku právě po té sportovní stránce zklamalo, že to poměrně hodně rychle bylo byla taková ta jako mlácení v hospodě, jo, takový, nevím, nevypadalo to úplně nejlíp, a zrovna u nich jsem si právě myslel, že to bude vypadat pěkně, jo, ale bylo to takový chaotický, víš, mně přišlo, nevím, ale jo, to asi všechno tady k tomu. On ten Becky si zlomil palec taky, hnedka nějak po prvním háku nebo říkal, něco, no. Vlastně, ano. On může rozhodnout. Neviděl jsi? Ne, já jsem tady ten zápas úplně vynechal, nemůžu si ani na něho jakoby vzpomenout, jestli jsem ho neviděl, protože my se přijeli pozdě. Každý fotka, kde borci. Oba dva super, ale jakože asi to nebude úplně cílovka, ale fakt netuším, nemůžu si vůbec vybavit, my se přijeli totiž pozdě, a nevím, jestli jsme přišli, když končil, nebo když už zápasili, fakt nevím co. Před začátkem jsme přišli. Jo, no tak asi ještě jsme se usadili, fakt nevím, možná jsem ani neviděl. Jakože jsi to viděl, Kuba? Já jsem viděl a já je teda neznal, oni jsou TikTok hvězdy, že jo. Ten Just Becky jsem si, že se prostavil na tom, že točil vždycky třeba 50krát to, a prý se takhle dostali do show Jana Krause. Jo. Že třeba na 150 videí natočil, že každý netočím video, dokud nevezmu do show Jana Krause. Hej, ale tam pak vzali, vole. Hej, ale kámo, to je fascinující, jako to je business plán jak kráva. Ty natočíš každý den 10-15 vteřinový video. A jak tě to proslaví, ty vole, jako nech bejt? A taková pičovina, mě by to v životě nenapadlo, ale dívej se, proč ne? A bylo vidět, že jak vyhrál, jak se jmenuje Beckis, ten, co vyhrál, jo. Že se mu v průběhu fajtu jako dostal hrozně sebevědomí, jak trefoval a jako dával údery, až byl takový sebevědomější, jak šel takový už jako na jistotu. Jo, bylo vidět, že v průběhu toho fajtu prostě byl lepší a lepší, že měl sebevědomí. Ale nic extra za to nebylo, no, ten fight. Jako. Jak jste to sledovali? Sledovali jste to jako, že fakt bedlivě, jste byli jako takový tě MMA fanoušci, show nějaké, řekněme, anebo jste takový, jako, že koukáte všude kolem? Já se ti přiznám, že vzhledem k tomu, že jsi jako pozval tady na ten popokec, tak jsem to bral jako zodpovědně, jo? I na catering, konečně jsem se mohl najest. Tak jako jsem fakt chodil mezi pauzama, rychle se najest a to, a fakt jsem jako sledoval každý zápas, jo? Já jsem byl hned u klece, takže jako já jsem fakt každý zápas viděl téměř celý nebo úplně celý a fakt jsem jako koukal takovým tím, jasný, jako amatérským, ale fakt tím okem, abych si řekl, jo, pak u tebe jako k tomu něco řeknu. No. Super, to jsi hodnej, to jsme rádi, že to. Teďka Král Pablo versus Rybka. To byl hodně rychlý zápas, jestli se nepletu. Ten Rybka do něho naskočil. Já hned stichaně. Ale možná by byl dobrý zápas Rybka versus Žralok. To myslím, že Žralok byl přejel.
Ale myslím si, že král Pablo šel, ten rybka bylo 20 kg těžší. Rybka ho nějak trefil, naskočil do něj a umlátil ho na zemi. Mám takový pocit. Přesně tak. Kladívka. Spíš jenom k tomu Pablovi. On prej, já nevím, jestli sledujete na TikToku, on prej dost jako uráží holky. To moje přítelky, některá je dole, ta má o těchto kravinách přehled, aby tady mohla vyprávět. No, jako, já teda trošku vím, protože ona mi vždycky říká tak dál. Hele, král Pablo je takhle. Ne, víte co, jaký máš názor na TikTok lidi a jejich live streamy? Samozřejmě najdou se tam i ti normální, ale nikdy žádný. Neviděl jsi. Aha, ty jsi nějaký viděl? No, je to většinou jenom žebrání, jako by dejte mi nějakou korunu, prostě hoďte mi tam něco, ale jinak jako to nemá žádnou hlavu, jako nějaký no, content, nebo je to o ničem. Jakoby ty jo, děkuji za ružičku, děkuji taky, víš, ty furt jako to sami. Ty jsi nějaký viděl? Ne. Jakože jenom se, víš, když máš TikTok, a třeba první věc, která ti tam skočí, protože jo. já vidím maximálně jedno video na TikToku. Jo. To je to první, který ti tam skočí. Já maximálně koukám jakože na náš jasný, TikTok. Jasný. No přesně, já mám hele, taky právě mám svůj TikTok, kde vždycky akorát repostuju z Instagramu věci a tak dál. Ale jo, když večer jdu venčit psy, nebo když jsem na záchodě, tak na ten TikTok najedu. Hej, a přisahám bohu, že tam 80% live streamu, nechci přehánět, tak možná 70% live streamu, jsou lidi jako absolutně toxičtí, ale není to o tom, jako že teďka, jak máš třeba na YouTubeku nějaký jako reakční kanály a hejtry a tak dále. Ne, hej, to je úplně jiná kategorie, ten TikTok, a to jsou prostě banda lidí a Pablo mezi ně jako patří. I když on teďka, on dřív mimochodem pičoval i na mě, chtěl i mě mlátit, vyzýval mě a tak dál. On teďka ke mně se chová slušně, OK, ale jako, co chci říct, to, jak uráží babi a tak dál, kámo, to tam je celá banda. Pablo a x dalších kolem něho, ale to prostě, já jsem viděl jenom pár věcí a to je, víš, jako, a ty mrtko, co jsi mi to napsala, ty, jo, abys neměl žlutý dolar. Prostě extrém toxičtí lidi. Mluvím, chce, ještě jedno. Extrém toxičtí lidi, kteří fakt jako jenom urážou a urážou se tam matky, rodiče a ten tomu přeje rakovinu a tamto, ale jako úplně na běžným, ne, že třeba bys řekl, hele, někomu ruplý nervy, řekl kravinu. Mm. Úplně na denní bázi běžný, tady prostě tohle se tam děje. A Pablo patřil, nevím, jestli teď, ale myslím si, že jo, a nechci mu křivdit, ale dřív patřil mezi ně úplně extrémně, prostě urážel všem rodin. Hele, ty jsi trošku sledoval mě a Diega. No to právě já jsem chtěl říct, že jediný, jak jsem viděl ty live streamy, tak ty jsi to vlastně repostoval často na svůj Instagram. Tak že? Ano, tak no za to jsem málem přišel o Instagramu, kvůli tomu mám hero vlastně, že jo. No protože to, jak mi tam Diego vyhrožoval a na mě a na rodinu a na tohle, tak oni to pak sami nahlašovali a já jsem za to málem přišel o Instagram i o YouTube, že? Což byl masakr. Takže tak, jak se chová Diego, kdo ví, tak taková je většina lidí na TikToku. Extrém prostě to. TikTok tak je hodně toxický. Je, já nejvíc, nečtu absolutně komentáře třeba. Jako já tam uploadu a nečtu to potom. Uploaduješ to sám, nebo to dělá někdo jiný za tebe? To dělám sám. Jo? Hmm. Že každý TikTok, který je přidaný, tak je tvojí rukou. Jo, jako mám člověk, který třeba udělá z mýho celého YouTubeho videa highlight. Jo. Minuty a ten pak. Ale ty to přidáš. Ty jsi ten, který to pousne. Jo. Jako zpravuju to sám a nečtu to už pak ty komentáře. To je taky nečtu komentáře jako na TikToku vůbec. No a k samotnému zápasu, já na svém YouTube kanálu vlastně taky dávám nějaký predikce nebo koukám na kdo z koho a tak dále. A to bylo přesně to, co jsem říkal. Hej, já jsem mimochodem trefil skoro všechno snad, co jsem říkal na svém YouTube. A tohle bylo přesně o tom. To jsi ticket? Nedá, já nemůžu, pokud se neplet. Vlastně když nezápasím, tak možná můžu, ne? Vlastně můžeš, a i když zápasíš, nemůžu. Můžeš sázet na ostatní. Ne. Nemůžeš? Ne. Jak když, to? Když seš jeden ze zápasníků toho gala večera, tak nesmíš. Fakt jo. Aha. A tak samozřejmě řekneš kámošovi nebo tak, to ne, že bych to dělal, ale nesmíš. Tak to je hustý. Jo, to jsem taky jako nevěděla. Já teď nevím, jestli je to přímo ve smlouvě, nebo mi to snad dokonce říkal přímo někdo z Fortuny, že nesmíš. Ale to je nepodstatný. Tady jsem to jasně predikoval, to jsou dva kluci, kteří to prostě neumějí a tady rozhodne váhová převaha 25 kg nebo kolik a to tak bylo. Jo. Tam prostě na sebe naletěli a ta váhová převaha. Když jsou dva v uvozovkách sportovci, nesportovci, kteří jeden z nich ani nějak moc nevyniká, tak buď vyhraje váhová převaha nebo fíza. V tomto případě váhová převaha, jednoduchý. No já jsem teda neznal, jako vůbec jsem nevěděl, co je zač ten rybka. Ten král Pablo, ten už porazil jednou toho Corleoneho, myslím. Yes. Ten mi psal, že když ho vezmu do podcastu, takže mi dá 20 000 na ruku. Ty vole, a počkej, proč to nefunguje naopak? Takže, no, další zápas, kluk s kamením a Cookies Man. Tak. Velice rád. To je totiž, to jsou jeho favoriti totiž. Moje, co je srdcovka Cookies Man, jakože
Největší srdíčko Cookiesman, který tam ukázal, jakože fakt tam dal úplně všecko do toho, úplně jakože hej, fakt ten dal, já jsem za něho to cítil všecko. Hej, sorry. Vedle mě, já ho nemůžu jmenovat, ale když zápasili, tak já jsem slyšel něco, co se mi prskl, prosím vás, není to z mé hlavy, jo. Ale zaznělo tam, ty vole, dívej se, ten autista prostě nejde vypnout. Ty vole. Ale jestli na tom jako něco je, jo, já proti Cookiesmanovi vůbec nic nemám, ale fakt mě přijde, že on jak má jako svůj svět, za což samozřejmě absolutně nemůže, tak jestli fakt není v té hlavě nějak přeplej, že on celkem jako dostával od toho kluka s kamením chvilku, jako on to bylo takový všelijaký. Ale jako, víš co, ten kluk s kamením údery, domácoval Kalubu a taky ho neumlátilo. Myslím si, že jako kdyby přišel a myslím, že bych ti dokázal zaručit, že bych ho vypl. A, tak vole ty, ale jo. Ne, ale, a, jako, že jsi, ale rozumím ti. Ale no, chápeš, jako spíš a to bude... možná z té hlavy už není co vymlátit, jako víš, jak každému nadělil pán Bůh podle uvážení a mu třeba nadělil tvrdou bradu jenom. To může klidně být. No ale ten Cookie... No, Cookies tam prostě udělal zápas večera za mě. Jakože fakt tam nechal srdce, nechal tam úplně všecko. Vyhrál nikdo nečekal, že by mohl porazit toho kluka s kamením. No do toho všecko a za mě super, jakože takhle a přál jsem mu to hrozně. Myslím, že takový psycho už trošku lehce, takový Mišuge, ale jako jo, no, bylo to dobrý. Já cením, že to, že se dokázal přetočit z toho škrcení vždycky v těch zádech. Samozřejmě... Hej, a jednou to měl chycený. Jestli jsi viděl, tak jednou ten kluk s kamením to měl poměrně jako pěkně chycený, že říkám, je po zápase. Ale on měl, jakože ta úroveň jeho těla byla strašně vysoko nad jeho hlavou, takže on je strašně těžký jako dotáhnout. Protože ví, ty prostě musíš mít hlavu u jeho hlavy a škrtí to takhle. A on měl, on se tomu, má to i přesný název anglicky, teďka si nemůžu vzpomenout, ale ty, když máš tu hlavu strašně nízko, tak se to, čím máš tu hlavu, jasný, tak se to škrtí. Zjednodušeně. No ale ten zápas, já jsem byl strašně rád, že vyhrál Cookiesman, pak říkal po zápasovém rozhovoru, že on nám taky skočil žlutý žlovar. Ty vždycky na Clashi prostě skáčou jenom žlutý žlovary. Automaticky, že to je Clash. A říkal, že rád, že to dokázal svůj bývalé, protože je to hou a podvedla ho. Určitě bude ráda. Přesně, až se z něho stala, vlastně to psal někdy, že se z něho stala veřejně známá osoba. A že přišel, on má lepší. Tady v tom takový ten svůj svět a jenom podotknu, člověče, já teďka natáčím na každý Clash jako reakci, mám přímo i jejich fotky, jenom tam hodím svůj gzich a tak, a kámo, žlutý dolary nemám. Ne? Ne. Tak možná žlutým dávají víc žlutých dolarů. Jo. No a nebo možná skrz tyhle keci, vole, máš žlutý dolary, vole. Já tady jenom dodám ještě, že Cookiesman, já jsem mu dřív fandil ve výsledku, jako i teď mu fandím rozhodně proti klukovi s kamením, jo, ten. I když, hej, přijde to jenom vám, nebo že kluk s kamením se snaží teďka působit normálně? Ne, poslední... to přijde jenom tobě. Fakt? Já si myslím, že od té tiskovky, kde napálil toho Jiru, tak od té doby, že už jako se snaží krotit a tak dál, možná mi to jenom přijde, ale... Možná ho skřipli, jako, ale ne, myslím si, že by třeba jako na tom, jako člověk se na tom biforu potom, nebo ne, myslím, že na biforu nebo na té završené tiskovce už byl takovej klidnej, prostě on nedělal kraviny, nevím, možná mi to tak přijde. A co se mu stalo po tom zápase? U něho má jako odtáhli lékaři a takhle. To podle mě se vyčerpal, jako by takhle, že do toho... Jo, určitě. To máš absolutně vyčerpání, no. To měl i ten Corleone, jo, Corleone. No a jenom abych to dořekl, tak ten Cookiesman, já jsem mu dřív fandil úplně, a vysvětkuji teď, ale nemůže se furt vymlouvat, jak kdyby na ten autismus, ale on těžce už teďka jako přehání to, jak že chce být ten gejobijec nebo tady tohle. On má celkově ty narážky, už to měl právě taky na té tiskovce, pak na biforu, že takovej do všech se sere, jo? Nebo jestli jste s ním viděli u Lea Brichty, že tam taky Lea nějak jako vypičová, jak sice jako asi ze serandy a tak. A ten Cookiesman, víš, jako takovej snaží se působit furt vtipně za každou cenu to. A jako fakt ty vtipy a tak má často nemístný, nevkusný a jako urážlivý, víš, tak jako debilně. I třeba to, že... jo, jako, nebo... No teďka ano, protože teďka říkal, já bych chtěl dalšího nějakého protivníka, zase nějakého geje, já budu gejobijec. Jo, protože on měl to vlastně nedochází, mu to nedochází. To je ono, ale to je to, co říkám, že nemůžeš zase se furt na ten autismus jako... Nemůžeš se furt na ten autismus... Čo, on dvakrát lokne, dívej se, je to v prdeli. Jako, nemůžeš se furt na ten autismus jak kdyby vymlouvat, jo? A
mě to nadhazovali, že jako cigánoběc a tak dále, mě se to jako nelíbí prostě, já si z toho třeba taky jako udělám prdel, ale jako nepřijde mi to, abych to někde říkal. Ne, že jsi to udělal biznis, vole. No tak a nejlepší biznis v České republice, nech bejt. Ale to máš jenom ty, ne? No a víš, tady tohle jako my u toho Cookiesmana trošičku vadí, protože jinak podle mě zrovna on je taková ta čistá duše, takovej ten, co se ho dotkli anděle, kterým bys fakt mohl fandit, ale tímhle si to hrozně kazí, protože ano, je jiný než my, OK, ale tímhle si to hrozně kazí, no. To asi všechno k tomu. Co říkáš ty na ten zápas? Nečekal jsem, že vyhraje Cookiesman, ale ukázal jako srdce, jakože fakt. Jako brutál. Přítelkyně říkala, že ty autisti plně moc jako nevnímají tu bolest. Jako fakt? Jak jsi to říkala, že jak nevnímají tolik tu bolest. Ty vole, tak za tohle dostane, za to dobrý, už máme člověka, který obrovují to. Ale jako já jsem to slyšel prostě od kolegy, co seděl vedle mě a já jsem zatím zamyslel, jestli to fakt jako není nějak pravda. Hej, tak autistovi funguje trošku tak jinak. Oni jsou maniodepresivní, jestli se nepletu. Oni jsou buď v mani, ne? A nebo to se pouštíš do hodně hlubokého, no, to je s tím lepší. To už kamaráde, to už. Jsi jinde asi. No. Takže zkrátka dobře, jako máte zkušenosti teda s tím, že jako autisti cítí méně bolest? Ne, právě ne, ale jak jsem to slyšel, tak jsem se tomu zasmál, ale když jsem se nad tím zamyslel, tak si říkám, jestli na tom fakt něco nebude. Ale vůbec nevím samozřejmě. Jo, to je důvod, proč necítíš bolest, ne? No, jako je to ten z mále. Jako nejde už krtí tohle, no. A co nemá krk, že jo? No, to je taky pravda. Něco málo. Další zápas, nejznámější český policista Maniak Cop a proti němu tvůj budoucí soupeř možná, Elmo. Ale jako na to, že to jsou těžký váhy, tak jsou oba fakt malý. Jakože malý vzrůstově. Víš, kolik oni měli 110 kilo? Ne, oni měli pod 100, ne, myslím. Pod 100 měli, jo? Pod 100. Tak jako, hele, mám teďka 104, jo. Jak to... No tak, ale jestli jsme třeba Kubu, víš co, jako těžkou váhu a teďka vidíš toho, tyhle ty dva kluky, tak, nebo chlapy, aby se nemohl někdo urazit. Kámo, než jsem začal s MMA, tak já jsem měl v objemu 120, jo, a v dietě nějakých 110, 108, na závody jsem měl teďka, na poslední, před dvouma rokama jsem měl 99 až 100, jo, takže ty to taky, Kubo, musíš počítat s tím, že když půjdeš do MMA, tak prostě jako s tou váhou budeš muset jít dolů. A ty samozřejmě markantně, protože ty seš o pár čísel větší, nebo seš, a kolik? Kolik měříš? Asi 184,5. 195, no. Jo, takže o 10 cáků, takže tvoje normální váha by měla být, tak já si myslím, tak kolem 110 max, jako. Jinak to budeš tahat ty svaly, kámo. 120 myslím, že udýchám v pohodě. Tak doktor, teď tvoje BMI je strašně vysoký, váha by měla být nižší. Jako, hele, já když jsem, odbočím na lekce, já když jsem začal s bojovými sportama, ty to víš, víš, co mě dělal absolutně největší problém, možná to už poznáváš, jenom udržet ruce, jak mě pálili ramena. My jsme jenom boxovali a kámo, mě za 5 minut hořeli ramena, jsem to prostě nemohl vydržet. A beze srandy celou první přípravu na roubička, já jsem bojoval jenom s tím, že jsem neudržel prostě ramena díl jak 5 minut nahoře, protože mě prostě zhořeli ramena. Když jsme spolu taky začali trénovat, tak jsme na lapách vydrželi, vzali trojky, 3-minutový kola. My si říkám, tak dáme 3x3, tak jakože tak jenom pimpám, on dal jedno kolo, ty, já už nemůžu, mě tam v ruce, mě to bolí, říkám, kurva, zvedni ty ruce a makej. A začali tak jedno, tam začali přidávat a teďka, když už měl přípravu na ty 3 sympatiáky, tak 9 kol po 3 minutách držel ruce nahoře, ani se nehli. Takže no, ale jako nebyla to sranda. Jo, jakože bolí to, ale musíme furt trénovat, makat a půjde to. Kuba vždycky mu říkám, nepadlej ti ramena. Ne, už vidíš, jak je to. Ale já jsem zažil poprvé jako s Kubou problém, že já vždycky říkám lidem, nezvedej ramena. Jako říkám Kubovi, nezvedej ty ramena. Pak šáhnu, on to rameno měl dole, no, měl tak velký, že to vypadalo, že ho zvedal. Takže... No tak zase se schováš za to rameno, že jo, nech bejt. Mě dělal problém držet jako ty křídla, to prostě no, jasný, jasný, ano. To je... to mě říká Peťa furt, já dám taky prostě ty ruce takhle, musíš mě takhle. Jako tohle přirozený. No, takhle, no přesně. No, takže no ten zápas. Já tady budu poslední, protože Peťa Ráf je můj dobrý kámoš, tak já si nejdřív vyslechnu vás, protože já se pak pustím na ten kejlet. My se známe hodně dobře, takže... Já jsem myslel, že vyhrál, popravdě, ale... Všichni říkali, že to byla krádež, nebo spousta lidí. Měl jako větší kontrolu na té zemi, když nedával nějak jako... úplně ty razantní jako údery na té zemi, ale tak i tak se to prostě boduje, víš co? Ale máš kontrol, že? To teďka no, v tom to MMA je důležitý, ne? Kontrole to je poslední. Přesně, kontrole je poslední. První je vlastně, co se nejvíc boduje, tak je efektivita strikingu. Takže vlastně první kolo Elmo. Určitě vyhrál Elmo, tam ho natrefoval jakože hrozitánský. Po druhý kolo, takže 1-0 Elmo, 1-1 po druhém kole, protože tam ho ten...
policista chytl na zem, tu ruku na té zemi ho tam do té páky nějak držel dobře, chtělo by to větší nějaký údery, 1-1. A třetí kolo, tam se o tom můžeme bavit, kdo pro koho. Ty takedowny nebyly takový, že on ho hodil na zemi, nevím, jestli se moc dlouho zdrželi, protože ten takedown jakoby už nestačí jenom jakoby ho hodit, bodovali to furt MMA rozhodčí. Takže oni už to oni furt je tam ta první efektivita strikingu a ten Elmo natrefoval víc. A přesně, a pořád, když máš vyrovnaný zápas a v jedno kolo, že jakoby Raif vyhrál to druhý kolo, řekněme, míň než Elmo to první, jestli mi rozumíte. Chápu. Jo, že pořád ten efektivní striking je víc a ve třetím kole taky měl, on tam nahulil, myslím, jo, dvakrát tam měl dobrou, podle mě, co já jsem viděl, tak dvakrát dobrou čistou kombinaci, kde toho Raifa natrefoval a on ho dvakrát hodil, takže může se zdát jakoby divákovi, že to jako, že on ho dvakrát hodil, no jo, jenže ten striking je furt víc. Přesně. Furt je to víc a furt tam dostával čistý brady, kdyby to bylo do krytu, ty rozhodčí to vyjou, nebo kdyby si to pochytal do ruk, do krytu, ale pochytal to na bradu a to se boduje, takže za mě třeba tak 55-45 prostě pro toho Elma, vyhrál podle mě spravedlivě. Mm-hmm. A bylo vidět, že měli dost jako po nějakým druhém kole, že byli oba jako vyflusaný. Říkal i vlastně Petr, že chtělo mě skončit po druhém kole, že jako měl fakt dost. A bylo to vidět. No. Co říkáte na tu nástupovku Elma? Líbilo se vám to jako rapersky nebo hudebně? On měl něco přespívaný, že? Nebo co? Co to bylo? Nebo vlastně nějaký svůj rap, podle mě. Jestli se to byla ta akustika taková zvláštní, ale... Bylo to na toho Kejtu náhodou, jak to já bylo takovou... Já taky si myslím. Jo, to bylo na toho Kejtu. Já si taky myslím, něco takového. Nebo jako ten rytmus, nebo... Ne, tam někdo měl... Ne, to bylo na Rybka. Rybka to měl, tu nástupovku. A to byla Rybka. Jo, normálně to měl na nástupovku, na instrumentál, co má Kejta. Jo, a měl tam Rybka. A vyštípka má totální výbuch, tam okolo mě sedělo omr 10 lidí, ty vole. A měla šestí vítlem, vole, prej Kejta, a to Rybka. Jo. Mrtví jsme byli všetci, vole, ve 20 lidech totálně řezby, vole, Rybka, vole, to tě nenapadne, prostě to je prostě... On tam nějakýho zpěváka, ne, s tebou, nebo rapera jako přímo live, ne? Jo, ten Elmo s tím kožichem, ne? Nebo ne, ten byl ten Rybka právě, ne? Měl z nějakého... Jo, toho, s tím kožichem, to byl nevím, on. S kožichem, jo, ale... možná jo, on vypadal taky, ale už Mary z výše před 20 rokama, takže možná, že jo, no. Já už ty nástupovky si nepamatuju. Každopádně k tomuto zápasu, takový vlastně info, Elmo měl být na Clashi 6C, můj soupeř. Mm-hmm. Až vlastně do poslední chvíle, kdy kluci přijeli podepsat smlouvu a v ten den mi řekli, Elmo se odkládá, půjdeš proti Třemčáve. Při podpisu smlouvy, jako mi řekli tu změnu. Elmo, když něho nabídli, nebo když tam byl jako jedna z těch možností, takže má za sebou nějaký boxerský zápas a tady tohle, že je slušný boxer, ale jako upřímně, ten zápas byl vyrovnaný, jo. Já jsem taky viděl, popravdě, upřímně, že vyhrál Peťa Raif. Jsem říkal, jo, dobrý, je to jeho. Asi bych jako nějak neprotestoval, protože si od těch pár bodíků vyhrál ten Elmo, tak v pořádku. Kluci oba dva těžcí, takže je jasný, že tam, že ten zápas by jako nebyl po nějakých extra kombinacích a tak dál. Na té zemi se mi Peťa Raif líbil, jak se snažil v tom sajdu tu nohu babku pod kořenem. To já se snažím dělat často, takže jsem úplně věděl, znal prostě. Jo. To se mi jako líbilo. Ale v tom postoji na něj Peťa Raif absolutně neměl, na Elma. Šlo vidět, že ten Elmo má tu přední ruku prostě rychlejší a hlavně, že si uměl jako líp držet ten distanc, prostě tu krávinu taky, že jo, na kterou já furt to... Ale oba dva kluci, čekal jsem od nich trošku víc. Nebylo to jako pěkný amatérský zápas, slušnej, ale vlastně... Trošičku mě to zklamalo, jako upřímně, když říkám, Peťa Raif je můj kámoš, tak jako trošku mě to zklamalo. A jako to, že mě po zápase pak teda ten Elmo vyzval, já nechci, aby to znělo namyšleně, prostě, ale já si myslím, že to... No, nemá tam s tebou co dělat vůbec, že to je úplně jako... Jako myslím si, že by to byla úroveň, možná jak Maďar, jo, jako... Ale proč tě všichni tak rádi vyzývají, jo? Řekni. Víte co, odpověste na to vy a pak to, co si myslím, ne, to, co si myslím já. Jo, protože... Já si myslím, že ty lidi mají v životě málo problémů, prostě. To bude určitě tím, že se mají moc dobře, tak potřebují nějaký zrušo asi, nebo já nevím, nemají na alimenty, nebo tak potřebují si nějak zvednout ego, ale nechápu, proč zrovna ty, jakože... Protože Karlo, já si myslím, že to vím úplně přesně, ale schválně. No, Kubo. Nevím, možná ti vnímají lidi, jakože už máš rezumé v tom Clashi. Že už jdou jako po jménu, který už je jakoby... Tohle si myslím já. Já si myslím, že to už je to, že já jsem
Je zase to zní blbě, jak kdybych se chválil. Já si myslím, že v Clashi mám nejlepší jméno. Jo? Nebo patřím mezi třeba tři lidi, co tam mají nejlepší jméno. Když se řekne Clash of the Stars, tak prostě jeho benda je jedinej normální. Jako nejpozitivnější PR, myslím. Tak, dejme tomu, aha. Dejme tomu. Jo? A že jako i to ty moje soupeře nebo ty moje vyzývatele táhne. Jo? Zaprvé mám vlastně, já tam mám nejvíc zápasů teďka, že jo, nejvíc výher. Což vem to čert, a i ty soupeře, jací byli někteří, OK, vem to čert, ale myslím si, že je to za vidinou největších čísel a to, že prostě tam mám jako to jméno, jo, že jsem tam prostě, já vím, že to zní blbě nebo namyšleně, ale někteří, já sám sebe ne, ale někteří mě tam považují za nějakého toho, vole, krále, prostě Carlose Octagonu, tak Carlose Clashe. To si myslím, třeba se jako pletu, ale myslím si ty, ale odpověď ještě ty jsi ještě neodpověděl. No, otázka právě, ty totiž umíš dobře reagovat a to mě zajímalo teďka, že když tady máme teďka Kubu třeba, pro něho jsi taky potenciální soupeř, to pak rozeberem, ale jestli by to dokázalo rezonovat to tvoje jméno i vůči někomu, kdo jakoby nebude dělat trash talk, co si myslíš? To je dobrá otázka, dívej se, já vím, jak kluci hlavouní z Clashe přemýšlej. Já tady tohle tomu asi můžu říct, nejvíc konzultuju jako s Tiberiušem a vždycky si musíme vyjít nějak ruku v ruce. Jo? Ale zase vím, že kluci z Clashe by chtěli, abych s Kubou Angelem šel, protože sice my dva bychom byli na tiskovce v pohodě, na Biforu bychom byli v pohodě, což ano, by pro Clash asi z nějakého úhlu pohledu byla ta ztráta, že by tam nebyl ten trash talk a prostě ten jeden blázen z těch dvou. Ale zase myslím si, že oni si kluci z Clashu měli dobře vypočítat, že náš zápas vypatřil mezi ty nejsledovanější a jako proto to chcou. Všimni si jedné věci a ve výsledku je to právě ten argument, který tohle všechno podtrhuje. Já mám proti sobě velice často jako neznámý soupeře. Jako Maďara, sorry, toho prostě nikdo neznal. Jako on je známý tam mezi těma svýma čáve, prostě, jo, že je nějaký rapér, blablabla, Tischer, nějaký trouba z Anglie, toho vůbec nikdo neznal, jo. Kudlanku předtím do té doby taky nikdo neznal. To je skvělé, ale to je dneska jo, skvělé. Jo, jako super, jo, to sami předtím ti dva kotláři, jako Diego vůbec nikdo neznal a Jardu v té době taky byl jako málo známý, jo. No, Jarda byl známý docela tím, to znal. No, ale jako, jo, ale no, jo. Jako byl to jeden nějaký menší, možná trošku větší virál, jo. Ale všimni si tady u toho všeho, že prostě to začalo nějak, že moji soupeři, nikdo je neznal, nebyli známí, ale tak nějak si vědělo nebo čekalo, co přijde na první tiskovce, na Biforu. A že to byl ten výbuch prostě, jo. A proto já mám všechny Bifory, které jsou takový, podle mě ty zásadní, mám nejsledovanější. Já mám vlastně všechny Bifory v pěti nejsledovanější. Proč jsi jakoby kontrař? Chápu, no, ano, kontrař? Ano, ano, o tom to je. A teďka si představ, že máš proti sobě člověka, který ti neposílá ty útoky. No přesně tak, to by byl třeba Kuba Angel. A on no, je zrovna, to mě fakt jako zajímalo. Ale to je přesně ono. A on je zrovna jeden z mála, u kterého by to Clashe nevadilo. Hele, já původně třeba s Peťou Rajfem, když se to začalo, to bylo myslím po Jardovi Kotlárovi, takže půjdeme spolu, jo? Vlastně Peťa Rajf to nadhodil, oni když mu schánili zápasníka, hele, podobnou váhu má Carlos Benda, tak co kdybychom si to dali spolu? Oni řekli, už jako neblázni, jo, ty seš normální, slušný člověk, policajt, Carlos prostě, že jo, taky do tebe nebude pičovat nic, nezájem, jo. To s tím Elmem asi taky potom rozhodlo, že ten Elmo, on sice chtěl být jako ten gangsta trošku do mě rejpat, jo, že prostě, jo, že takový ten gangsta rapper, nebo nevím. A taky je to nezajímalo, ale Kuba prostě má už obrovský jméno, obrovský čísla, takže tam by byl Kuba jeden z těch, mála asi, u kterého by Clashi nevadilo, že tam není ten trash talk a tak dál. Mm-hmm. Jo, což... Ještě, ty jsi říkal, že jsi konzultoval vlastně s vedením, a teďka se vás zeptám, brutální pro mě bylo, jak dostal Jakubíra na začátku nějakou jako odezvu od těch fanoušků. Proč si myslíte, že ho vypískali a proč si myslíte, že Jakuba Jiru nemají rádi? Pojď, Kubo, můžu začít. Asi, co jsem tak navnímal skrz to chování, jak měli ten Before the Clash s Bejrem, tak se do něj jakoby hrozně zbytečně pouštěl, aniž by musel. Jako. Možná kvůli tomu se jako znechutil lidem. A on to už bylo předtím, jakoby už od samého začátku, že oni toho speakera moc nemuseli, jakože... Já neznám, jako je jeho background nějaký, jestli něco má jako minulost. Já ho znám od Clashka, jakoby, takhle vůbec nikdy jsem o něm předtím neslyšel. Ne, že bych se Jiru chtěl zastávat, kdyby se choval vždycky slušně. Na druhou stranu to, jak se chová k Bejrovi, je svým způsobem neprofesionální z toho hlediska, že on je jako ten moderátor, takže by měl být nestranej. Hej, na druhou stranu.
si vem, že Bayer po každý, co Jiru viděl, tak ho mlátil, vole, jo, prostě žduchal. Ne, ale jako fakt, vem si. Poprvé, takže tam mu dal nějak dělo, pak do něho žduchl, až spadl a tak dál. A to bylo furt, jako neustále. Jo, a teďka taky Bayer byl v kazajce a stejně tam na něho prskl tu vodu, jo, z huby prostě a tak dál. Čili jako já tím Jiru nechci obhajovat, ale jako zase podívejte se, jak se choval Bayer, že jako extrémně. Ale ano, pokud by se měla brát nějaká profesionalita, tak by tohle Jira dělat neměl. Ale i ten kluk s kamením vlastně dával no, tu bombu, no přesně, Jirovi. Přesně, jo, to je přesně... Taky otloukánek, to je přesně zápas Jana Fasova nejvíc. No. A pak jenom podotknu, že je potřeba si uvědomit, a to je zásadní mimochodem, že jsme v Clashi a Clash publikum je poměrně extrémně v tom, že tam nikdy není nějaký střed. Mm-hmm. Vždycky seš buď oblíbenej, nebo hodně oblíbenej, nebo nenáviděnej. Hmm. Málo kdy je tam střed, kámo. Málo kdy. Prostě, jo. A ve výsledku v mých zápasech to právě jde vidět. Jo. Na té hale, v O2 aréně, vždycky, když jsem měl zápasy, tak jsem měl, že mě fakt fandila jako celá hala. Jo. A to je jedno, jestli to bylo prostě jako, že to byly čáve nebo skrz to jejich chování, ale fakt si všimni, to je prostě buď tak, anebo tak. A to právě, málo to kdy mezi. Právě dneska, vždycky, když to bylo v O2 univerzum, tak mi to tak přišlo, že ta hala buráca. A dneska mi to přišlo, že to občas bylo mrtvý. Občas nepřišlo vám, že občas jako tam u některých zápasů ano, u některých zápasů ano. Atmosféra lepší v tom YouTube univerzum. Mm-hmm. Nám se tam jako líbilo víc předtím, než tady v tom. YouTube univerzum nebo říkal jsi tu? O2 univerzum. Že mě se tam líbilo jako víc a i ta atmosféra byla jako lepší, bylo takový jakoby komornější. Jo. Ale působilo to atmosférou stejně jako třeba i když tady bylo víc lidí. Jo, mně to přišlo taky tak, že tam se fakt lidi bavili, kalili, viděl, jak tančí u každého toho. A třeba teďka ten Žralok tam měl úplně brutální trsačku, nějakou techno věc. A fakt lidi byli, jak to bylo možná jak to větší prostor, tak se to tak rozprostřel a ti lidi si to jako tak nedokážou užít. O2 univerzum mělo fakt jako, ne YouTube, ale to říkat, mělo tak krásnou jako atmosféru, že to bylo jako úžasný vždycky tam, že jsem tam měl vždycky úplně strašně dobrý pocit. Dneska jsem ten pocit neměl, to je to, proč jsem se vás ptal jako na tu halu, protože dneska mi nepřišlo, že by to bylo tak živý jako, mě, jako dřív. Mně to až tak markantní nebo razantní, jak říkáš ty, jako nepřišlo až takovej rozdíl. Jakože ano, to auto univerzum asi bylo, no nás všechno posralo. To auto univerzum asi jako bylo o něco lepší, ale myslím, že by to byl až takovej rozdíl, to si zase jako nemyslím. A mimochodem, Ostrava jaká? Byli jste tam jo, ty Vítkovice jsou hezky, já jsem byl na hokeju a je to tam hezky. Ta, a jsem tam vlastně měl ten zápas s Mikuláškem, ta Ostrava na aréně. A tam je kolik? 9,5. 13, ne? No počkej, ale na hokeju, jakoby, tedy, že vezmeme ještě jakoby, hokejový plochu, jo? Tak jo, tam se vleze. 13, ne? 13. No jasný, jo, myslím, že tam bylo 9,000, 10,000. Takže ještě o trošku víc než teďka. To bylo větší. Jo, ale je to takový čistější, je to takový... Hej, a je pravda, že už je to vyprodaný? No mě napsalo, beze srandy, mě napsalo tak 50 lidí a jakože už nemůžou sehnat lístky, že jsou 7000 v řadě. Jako co je vyprodaný? No ta Ostrava, vole. To už jsem, to prodávají lístky? Jo, no, jo, no, vedle mě seděl borec a lustroval si na telefonu Ticket Portal, nebo Ticket Master, já nevím co přesně, a díval se na sektory. A nikde tam nebyly za boha dvě volné místa. Fakt úplně všude to bylo. A to bylo třeba hodinu. Hodinu to bylo. A borec tam úplně nervoval a úplně nadával tam, jak je to do prdele možný. Mě právě napsalo nebylo mraky, nic ani hovno. Mraky lidi, no. A tak jako já vím, proč to je. Protože, že... A protože tam budeš mít zápas. Já jsem se dělal prdele. Hej, vím si, že tam byly oznámeny 3 zápasy. Ta Krutohanka s Dostálovou. Aha. A že tam bude Snakes a že tam budu já. Nic jiného lidi nevíjou a stejně to vole vyprodaný. Stačí to, když to postavil na třech dvojicích, vole. Ty vole, to co tam vyzýval Datel někoho? Žraloka. Že podle něho je to adekvátní soupeř, že je tvrdý a že by se mohl... Hej, k tomu se asi dostaneme, až bude ten zápas, ale já si myslím, že to dává smysl. Já si myslím, že oni dva jsou jako si asi nejvíc vyrovnaní. Na k tomu se pak dostaneme. No, další zápas, Lady D versus Nikola Lauberová. Tady teda začnu. Mě říkal Žralok, že Lauberová nenastoupila z toho důvodu, že měla v plánu, to říkala, který bizár vymyslí, takže ona má prý nějaký ty vírusky nebo co, úplně nějakou jako nechutnost. Ne, jako Čardáš. Nebudu se přesně, jakože lidi to jako nazývají, já o tom člověku ani jako nějak nechci mluvit, ale prý chtěla mít jako kolík, mám to přečíst? No radši ne, ale tohle je jeden jako člověk, který vím, že mi nelže a který jako píše pro jednu fighterskou tu.
OK. Tak, nebo, no přečet, ale neřekej ty to veřejně. No, povídej dál. Počkej, tak tam, jo, no tak mě říkal Žralok, která v rozhovoru veřejným potom, který asi vyjde, že ona chtěla nastoupit... to poslední. Ty vole, já nevím, co mám říct, ty vole, jakoby. To, on to, no, že chtěla nastoupit a měla chtěla mít jakoby anální kolí nějaký. Jasný, jasný. V sobě. Uh-huh. A že chtěla mít jako ještě vepředu jako nějaký porost nebo co. Uh-huh. A že při nástupu to chtěli jako vytáhnout ven. No, jako takhle chtěla nastoupit, takovouhle věc a prej, že jí to neumožnili, což jako, myslím, že je naprosto pochopitelný. A v pořádku. No, a by se na to chtěla dívat hlavně. Já nevím. Ne, hele, ale ne, víš co, tady tohle jako hnusný, nebo hnusný, ona se může líbit, jako jo, víš co, každý má nějaký vkus, jako zase takhle bych neodsuzoval, ona je hrozná, hlavně jako člověk v chování, jo, ale zase jako ten vzhled bych nechal být, já sám jsem do ní si zaryl, že vypadá jak thajský šemale. Já jsem si už zamiloval. Jo, počkej, a ona vezla se do tebe zpátky? Jo, ona do mě pičovala, jak svině. No právě, to je člověk, který podle mě řekneš jedno slovo a ona se do tebe opře úplně jako... Ale hele, jako mě to nevadí, jo, já jsem reagoval na všechny věci kolem Clashe, na všechny zápasníky a tak dál, a k ní jsem jako taky nemluvil kladně, takže to, že mi to vrátila, mě úplně buřou, zvlášť člověk jako on, to mě úplně jedno, ale hele, věci kolem ní, ke mně se toho dostalo mraky, což tady nebudu říkat, protože nevím. A i mimochodem právě se Žralokem, že oni byli kamarádi, že jo, tohle, měli spolu to kdo z koho, pak se rozhádali brutálně a tak dál, a já mám od snad 10 lidí jako potvrzený, co jak tam bylo, proč to jak bylo, to, jak Žralok jako jí napomáhal s x věcma, jo, prej údajně už na první tiskovku, co se dělo, takže prej ono všem věděl a pomáhali. Já nevím, jestli to je pravda, je mi to jako úplně boost, ale co chci říct, že to, co říkal zrovna Žralok, kámo, úplně, víš, bych jako se od toho neodkazoval, protože ti dva se teďka nesnášej a jako zbrojou proti sobě. Čekaj, ona říkám, to, já jenom repliku, to, co nebo... A to, co ona říkala, že má v rukávu, tak to je právě prej to, že má, jak, prej, že má jako důkazy s tím, že Žralok ovšem věděl, že jí pomáhal tady s těma věcma a tak dále. Že... A to mě jedno. Tak no to asi nemění, ale ona hlavně byla na tom nástupu. Byla tam, že? Na tom nástupu. Já nevím. A ona šla tam a vlastně, jak tam říkali ty zápasníky. Ano. Tam. Představení, ty myslíš představení zápasníků. Ona tam byla a kámo, to byl možná to byl největší ohlas. Hej, ale vlastně o ty vole. Hej, to byl největší ohlas, v aréně. Bučení. Bylo představení zápasníků a když se tam objevila ona, tak ona přišla, zamávala a celá hala začala bučet, nadávat prostě. Ona je vyfakovala, myslím, že tam ještě jako došla to a jako pak šla pryč. Tak i tohle, jakože prej byl ten důvod, že už se tam pak nechtěla vrátit, já nevím. Taky to, co jste si tady přečetli, prej, jo. Upřímně, jako divíte se tomu. Za to tak... chování, všechno. Jako no, samozřejmě. Přehánění, jako úplný. Za mě jako ty hovna, to bylo jako to bylo na hovno. Celkem o hovně to bylo, ten before the clash. Ne, fakt jako posrala celou diskusku. Absolutně, ne jo, absolutně. Hele, a hlavně, jasný, já často mluvím o image kontrolu, to tady vy kluci víte, co to znamená. Ona měla šanci na tom before the clash, jak tam byla, říct, hele, to, co jsem udělal na tiskovce, byla fakt kravina, omlouvám se za to. Já věřím, že x lidí by řeklo dobrý, tak jo, jdeme dál prostě, nebo nějak by ho vzalo. Ale ona, jo, však to bylo dobrý, však to já jsem vymyslela a chci, a prostě ona, jako, ona to byla pyšná. A to je nejhorší, že uděláš takovej fail. Ty vidíš, že 99,9% lidí ti to dává sežrat absolutně extrémně, a ona nemá tu sebereflexi. Prostě nebo něco, jakože říct, hele, jo, OK, byl to přešlap. A mě vždycky si je získáš jakoby tím fightem, to bylo třeba vidět u toho Bayera. Mm-hmm. Oni ho neměli jako rádi, ale pak když ukázal výkon, tak oni, že byl šikovnej. Hej, OK, ceníme. A tím si jako pak získáš, i když děláš největší trash talk a tak, taky pak máš to sportovní chování, tak se vlastně získáš. Upřímně, jako já jsem se s tím Danem bavil předtím, on je jako v pohodě kluk, byl mě jednou na tréninku a mě prostě si musel do rohu. A já jsem mu říkal, ale já prostě do rohu půjdu jenom lidem, jako který je fakt já trénuju. Když já nechci mít, je to pořád tvoje vizitka. Jasný. A já nechci jít jako do rohu člověku. Co já jsem říkal, já ti klidně pomůžu, zkusím jako co umíš. Bavil jsem se s ním, v pohodě kluk, vůbec jako ničím mi nevadí, fakt maká dře. A akorát prostě nemůžu chodit do rohu někomu, za koho si nemůžu zaručit, chápeš? Na mě by to pak navrhlo dobrý světlo. Fakt já jdu do rohu člověku, který mu řeknu, ty máš na zápas, ty jsi vychovanýma rukama, máš tam nějaký jako rukopisy a podobně, takže tak.
A Lady D teda dostala nějakou novou soupeřku a ta holka se docela rvala. To bylo hustý. Byla to zemařka, že? Ta holčina. No, prý gymnastka. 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 Gymnastka zemařka, vole. Ale ne, že jako ona šla celkem dobře, jako já teď nechci kecat, jestli to byl singlek nebo doublek, ale jako pěkně se ponořovala i tím, že byla o hodně menší. Ale jako jo, jako pěkný. Na to, že to vzala, jako říkám, já jsem... Holka, já nevím, jak se jmenuje ani, takže to nějaká holka prostě z Davu. Ju nikdo neznal. Já jsem si myslel, že to je tam nějaká, že tam prodává párky a řekli, hej, pojď zápasit, nikoho nemáme, tak to vzali a pak jako, že to nějaká gymnastka se dívala i na Instagram, jako v klidu, no, jakože jako na první zápas, nebo protože říkala, že trénovala týden, jako zajímavý, no, jakože dobrý, za týden se nenaučíš nic, takže jako jak se narodila, tak bojovala a 3x3 dala to. Nebyla to ostuda, ne? Ne, jakože vyložení, jakože úplnej pruser to nebyl, jakože takhle, no, ale jako schytala tam z pár pěkných panečků, ty sedli, no. Dan Bayer versus Alex Zach. O tom jsme se bavili. Nejhezčí zápas za mě. Jo, fakt? Určitě. Fakt nejhezčí zápas. Po sportovní stránce to bylo za mě, nejhezčí zápas. Já teda mám jinýho favorita. A je podle mě zápas večera a výkon večera. Denisa z Inkdory? Mína. Dostaneme se potom k tomu. Já si totiž myslím, že ta Mína předvedla pěknou agresi a tak dál, ale neměla soupeřku. Prostě ona, jo, šlo vidět po první ráně, jak se jmenuje ta druhá. Laduška. Šlo vidět, že po první ráně, ona tam, mně přišlo, že brečí, ne? Tam no, ona brečila, brečila. Jo. Jako, to si myslím, že byl fail upřímně jako rozhodčího. Že už po tom prvním počítání ona se tak jako trošku motala, brečela a on ji jako pustil dál, nevím, jo, nevím, jakože on to samozřejmě rozdíl to vždycky vidí, ale já jsem viděl, že brečí, vole, byl jsem úplně nejvíc vzadu a přišlo mi, že se motá, ale samozřejmě to je, a s tímhletím rozhodčím mělo už, bylo už víc problém, to byl, on tam byl to bylo, stále, to bylo vole, no, a se mnou vlastně s tím Jardou Kotlárem, kdy vlastně to bylo ty tři vteřiny, to bylo taky ono. On jako je problémový, ty vole. Naštěstí teďka už mě píská ten z KSV, tak ten je dobrý, ten to má pohlídaný, no. Ale je fakt, že je problematický, no. A nejlepší fight to byl asi, protože byl právě rovnocený, no. Že to nebylo fakt jednostranný. Se prostě porvali dva sportovci, ale který mají něco za sebou. Ano, ano, protože oba dva něco předvedli. Bylo tam prostě krásný postoj, krásný údery, i ta zem, celkem přehled. Prostě mně se to líbilo nejvíc. Celého gala večera se mi tohle líbilo nejvíc. A mrzí mě, ale že tam nebyly ty kopy. Ty vole, kdyby tam ještě byly ty kopy, mohlo to být ještě zajímavější. Vůbec nebyly ty kopy, prostě zakázali ty kopy. Protože prvý den má něco s kolenama nebo něco. No, říkal, že měl problémy s kolenama. To chápu, jakože si myslel, že jenom tak, jakože se třeba bojí kopnout nebo něco. To se spoustu lidí mu jako vyčítalo, ale jako já jsem říkal Danovi, že po dnešku si myslím, že ho nikdo nemůže jako zatracovat. Ne, to fakt vůbec, pěkný, vůbec. Pěkný on výkon, oba dva. On se rozbrečil potom, jako na tom byl fakt z toho nešťastný, což se dá chápat jako ten nával emocí, ale za mě fakt jako ukázal srdce a myslím, že se dnešním dnem si ty lidi jako získal na svou stranu. Že fakt, ty, když uděláš dobrý výkon, porveš se, i když prohraješ, tak dokážeš získat jako ty lidi na svou stranu. Naprosto souhlasím. Takže dobrý sportovní zápas dvou jako mladých šikovných kluků. A Dan mě překvapil v tom postoji, prostě fakt dobrý jako to. Johnny versus Kroka. Zápas jsem neviděl upřímně. Tady začnu a to vlastně za mě byla největší hajzlárna gala večera, no. Viděl jsi ten začátek? Jo, on si neprodal ruku, ne? Ne, on ten Johnny ten tlustší, že? Šel do prostředka, pokud to pamatuju, tak se omlouvám, jestli to nevím úplně přesně, ale šli do prostředka, Johnny podal, jako chtěl ťuknout, Kroka se rozeběhl, hneď pod něj hodil na zem, tam ho ukončil. Počkej, ten Čonka vyhrál, ne? Ano. No. Naopak. Johnny. No. Takže Kroka, ten těžší, šel, podal ruku, Johnny jako to, běhl hneď pod něj a to šlo vidět, že ten Kroka jako jo, tu ruku a hneď prostě padal, že ani nemohl jako, já nevím, vysprolovat, vůbec, no. Jo, a na zemi ho ukončil. Prostě hajzlárna a za mě. Já je oba dva vůbec neznám, to jsou právě tiktokeři, jo, ale za mě jako Johnny prostě vyhrál to, ale hej, prostě mít radost z takovéhle výhry, to je prostě čurákovina, prostě hajzlárna. Já jsem to neviděl, protože si je neznám, tak jsem se šel najíst. Já neznám ani jednoho a oni to jsou právě TikTok hvězdy, takže... A fakt to jsou jako že mají sledovanost na TikToku, jo? Nebo... Hele, údajně to jsou obrovské hvězdy, ale tady ti dva se hárají a to jsou právě zase ti dva, co se extrémně hárají, ty Bůzno a tady tyhle kraviny. A já myslím, že jak to tam vždycky na mě vyskočí, tak tam můžeš dát nějak nemám zájem nebo něco, takže mě už pak vyskakují minimálně, většinou třeba jenom, jak je to nějak repostované nebo něco. Takže já je skoro oba dva jako vůbec neznám.
A říkám, po stránce chování a tak dále, mě je to burs, ale ten samotný zápas, to byla za mě největší hajzlárna, gala večera, no dobře, možná po Bejrovi teda, nebo s Bejrem. S Bejrem na stejné, na podobné úrovni, ale prostě taková výhra, mě by to netěšilo, vole. Ale hele, a to zrovna třeba i Peťa je takový ten trenér, že prostě ťuknout a běž ho zabít. Já jsem fakt, no stará škola, to zní blbě. Tak ne, že by jako ťuknout a běž ho zabít, ale to, že prostě jsem chtěla, aby Skudlankovi vykopl mozek zabít, jo, no, tak to je prostě... To je, já jsem to prostě chtěl, ale že, ty ses na to vysral. Jo, ale tak nebereme Kudlánku, vybereme normální zápasníky, on třeba i s tím Maďarem a tam, aby jsme si ťukli a hned, a po mně chtěl, aby hned držel střed, protože my jsme hráli ano, na čas. Ano, aby si držel střed. Jo, ale já prostě ne, já prostě jako chci jako si ťuknout, udělat ten krok zpátky, prostě jak kdyby, ať je to férovi. Jo, ať už sebe víc, sebe míň, jo. Márem se na to doplatil s Jardou Kotlárem, že to byl taky zmrt, který mi neťukl a hned mě chtěl ukončit. OK, prostě, jo. Vím, že si to musím vyzvídat. Není to povinnost podávat ruku. To je správně, ale prostě je to hajzlárna. A to, co udělal právě teda ten Čony, mě by ta výhra netěšila, abych se stydil sám za sebe. Jako abych to samozřejmě v životě neudělal, ale na Čonyho straně prostě abych se na sebe nemohl podívat do zrcadla. To asi k tomu. Odsoudili to lidi potom nějak? Tuto? Myslím si, že ne, že to bylo bez povšimnutí. Ale to vlastně nevím, no. Jo? To vlastně nevím, jak na to lidi zareagovali. Já jsem na to koukal, řekl jsem, že čurák, no. Víš, jako a jde se dál. To si taky vždycky říkám o těchto lidí, no. Gapa versus to byl Bertík, ne? Bertík, ano, můj pes Bertíček. Mám Bertíka. No, vůbec Diego Krutlár říkal, že byl na onkologii, že mu našli něco s rakovinou, věříš tomu, nebo ne? Já to vím přesně, protože tam byli i kluci z Kleše, takže jako to si nevymyslel, to je pravda. Fakt, jo? Jo. Já jsem zase slyšel, že to někdo vymyslel. Ne, oni tam byli přímo i kluci z Kleše, takže to je pravda. A tady jenom podotknu, já nikomu nepřeju nic zlýho, ani mu ne. Ale zrovna Diego byl ten, co mě přál smrt i mé mamce. A velice často právě Diego s tou svou škatulou, s tou ženou, je, ať tě rakovina o Vánocích a tak dál. No, karma, přátelé. Nic víc k tomu. No. Jako... To je extrémně ale, toxický. Vlastně no jako... jasný, ale musím říct, že tohle spousta lidí říká, že Diego se posral nebo tak, jako to zas ne. To, co bylo řečeno s tou rakovinou, tak to je pravda. To je zvláštní, no, jako, že asi to, co prostě fakt rozséváš, tak to pak sklízíš. No. Nicméně ten zápas, viděli jste to? Co na to říkáte? Jako sum, bavilo vás to? Jako... Ne. Podle mě to bylo úplně zbytečné. Ale nikdo to, jakože prvotní nápad, jako je, bude sumo, ty vole, jo, něco novýho, bude to super. Jakože takhle nápad super, ale potom se to zrealizuje a spíš to bylo jakoby taky lehčí pruser a fiasko, než aby to lidi úplně zabavilo. Že lidi to nebavilo, jakoby takhle. Že bavilo je první nějaký, ani nevěděli ty lidi pravidla. Jo, tam ty lidi tam řvali, když už bude konec, už ho čtyřikrát vytlačil, po pátého vytlačil, po šestého vytlačil, ty vole, už pískejte, za to se jde. A ty lidi byli vlastně za jedno, nikdo nevěděl pravidla, nikdo nevěděl vlastně o co jde, jenom sumo, že se rozběhnou dva proti sobě a budou se tlačit z kruhu. Ale jakoby nevěděl se kolikrát, na kolik je to bodu, nebo kolikrát je potřeba toho jakoby vytlačit, jak to spadne, tam nespadne, nevysvětlili to, postavili kruh a dělali to, co umíte. Za prdel byla, tam byl nějaký rozhodčí s tím Gapou před zápasem a říká, když se začíná sumo, tak se dotýkáš takhle rukama to on. To nedám. Jak to? Tak se vlastně takhle, já to mám natočit, já vám to ukážu. Hele, ale to je, jako to je přesně ono, no. Koukejte na to. To je hrozný. To mimochodem ten rozhodčí, to je jako legenda, která byla v tom Japonsku, to je, on je mistr světa a takový, no. On v Česku neznají, no, ale ne. Japonsku je úplně ceněný. No jasný. To je hustý. On vyhrával tituly a tak dál, no. Hele, to je přesně ono, to, co ukazuješ, protože sumisti jsou tlustí lidé, ale celoživotní sportovci a funkční lidé. Oni v tom svým obrovským a jako ano, tlustým těle, dokážou být funkční. Gapa je morbidně obézní člověk, který jenom žere a nehejbe se a prostě celý jako je to ostuda. No. Jak jsem říkal několikrát, řeknu to znova, jako tohle, kdyby viděli Japonci, ty vole, tak nám vyhlásili válku, jo, protože u nich je to vole národní sport a tohle prostě jako byla ostuda. A souhlasím s Peťou, nezajímavý, nudný, o ničem. Co ty říkáš na těžkotonážníky? A překvapilo mě, že vůbec neobstál, protože on může mít kolik 200 kilo? A říkal, že má tak 200 pade prej asi. Odhadem. Tomu nevěřím, 200 pade blbost. To dvouse, to 200, jo, 200 myslím, že by mohl mít, ale 200 pade ne. A tam ten týpek vážil skoro jak já, bylo 5 kilo těžší třeba. Přetačilo vždycky. Já jsem čekal, že jako to fakt to bude znát ta váha
A on byl nemotorný hrozně. On jak už mu ta váha dělala jako protislužbu. Že jak byl hrozně těžký, tak byl nemotorný. A on jakože, nevím, jestli řekl fight nebo rozběhně. No tam je nějaký to slovo. On mu tam dal co si to. A on nestačil nějak zareagovat a rozpohybovat jakoby to obrovské těleso. Teď jsem to chtěl říct. Který táhá s sebou, no tak už couval. Ne, a ten druhý jakoby měl ano. rychlejší start, protože byl lehčí. Jenom o tom, to, jenom o tom celý... Ne, děkuji. O tomhle byl celý zápas, protože ten Bertík, přesně jak říkáš, začal zápas, Bertík se rozběhl a Gapa prostě. Už jenom couval. Tím, že ten Bertík se prostě proti němu rozběhl, tak už tam byla ta masa, ta váha, jo, a Gapa se sotva lehce narovnal a to už je právě, jo, i když je těžší, třeba o 50 kilo, tak ale ten rozběhnutý kolos, jo, tak proto prohrál. Gapa se ale nerozběhne, že jo, on říkal v tom videu, no, že, jasný, že to, jasný. Ale když stál, jako v tom videu říkal, že vlastně si nemůže ani sednout, protože on není schopný si zvednout. To, jo, jako, na tom tréninkovém videu, hej, to je ale hrozný, no. Jako. No ale když byl s Diego Kotlárem a vlastně do sebe tak pupkovali, když to, že... Pozor, pozor, ale to je přesně ono, protože oni oba dva stáli a byli u sebe, ale tady ten Bertík udělal ty tři kroky a už tam prostě byl, jo, chápeš, zákon. Energie. Přesně tak. Nesvítí to. Ne. No, tak, takže tenhle ten zápas podle vás teda nuda. Za mě nuda. Okay. Nemusel být, no. Nemusel jako, že už ale nikdo stačilo, to... asi už nemusí být další. Jo, ne, přesně. Zkusili to kluci, nevyšlo to víceméně, dá se říct. Proč ne, no. Denča a Inkedory tady. Tak já začnu. Za mě asi druhej nejhezčí zápas po sportovní stránce. U těch holek vždycky si říkám, že, nebo ne jako, že mám strach, ale že oni většinou první třeba minutku, možná chvilku díl nebo míň, celkem pěkně jako mají ten svůj plán hry, mají nějaké jako útoky, jedničky, dvojky nebo cokoliv a jak už přestanou s tou fízou, tak se to změní v takovou to holčičí rvačku, víš, takový to, jo, chápeš? Ale tady ve výsledku drželi obě dvě celkem dlouho a holky nemají KO úder, no jasný, takže se mlátili a celkem i pěkně trefovali, kolikrát jako fakt tam procházelo, takže za mě po sportovní stránce pěkný, rozumnej a amatérský. Počkej, že skončil ten zápas? No, Denisa vyhrála jak na technické, nebo vlastně na počítání, že jo, to. Jo, no ale to zase jak to bylo. Právě docela jako hezky rozebrala za mě. Jo, no, dobře, ale... kopala, rozkopala i tu nohu. Jo, nebylo tam, rozumíš, nebyl tam ten prostě tvrdý úder, jo, kde by jo, ukončila, spadla na zem, bylo to spíš, že ta Inkdory jako už pak nechtěla, víš, nebo tak. Ale jako pěkný, mě to se mi líbilo po sportovní stránce. Ta Denča hodně kopala v kombinaci, hrozně se mi líbila, kombinovala ruky, nohy, šlo jí to úplně parádně. Kolena tam dávala, jakože jí tam vyšlo z ústupu jedno koleno, který tam padlo, říkám, tak to už musí být konec. Jo, líbily se mi jedna, dva low kick, jedna, dva round kick a sedělo jí to, chodilo jí to tam pěkně, jde vidět, že ten Tomáš si na ní dal opravdu záležet, že vylapovali to hodně dobře, natrefovala to pěkně, sice tam dala nejvíc úderů snad ze všech, jakoby, že tam natrefovala toho hrozně moc, postupně ji rozebírala a že ona to vzdala psychicky, trošku si myslím, že už nevěděla s kama, ale zase mě přišlo, že ta Inkdory, když zatlačila, že byla podle mě těžší, tak když zatlačila, tak tam natrefovala, ale ona většinou 99% jakoby zápasu odcouvala a tam ona neuměla boxovat z ústupu, ale když ona zatlačila nějakou, jakože dojela dopředu tu ruku a tu zadní nějakou tam cpala, tak celkem to natrefovala to. Byla to už docela otevřená ta Denča. Jo, a tam okopávala. Jo, tam okopávala, ta bude bolet nožička si myslím, ale jakože... Jako tam možná vedla cesta jakoby k nějakému jako zlepšení jakoby tomu průběhu zápasu. Jo? Ale jinak jako Denča jako parádní výkon. Jakože. Byla fakt připravená, no, ale právě jak bylo zmíněný, oni prostě nemají ty holky ten úder, že se vypnou. Tím pádem se prostě řežou. Furt se řežou a nemůžou se vypnout, pak jsou vyčerpaný a už. Baví tě to? Baví tě ženský zápasy? Upřímně? Ne. Ne? Jo, mě baví. Já se rád koukám na ženský zápasy. Tam je taková ta... Kurva, nevím, jak to říct, taková ta zvláštní agrese prostě, jo, která u chlapu taky jako občas bývá. Taková zákeřná, bych řekl. Možná. Jak čivavý, mě to baví. Vrči čivava, tak já mám doma čtyři čivavy, tak pozor. Jedna z nich třeba. Ani ty v UFC, i když by, já vím. Kámo, já vím. No jasně, no právě, že tu mám nejradši, tu Nunesovou, ta právě zabijí, že jo. Ty bys řekl Nunesovou? Nebo jako na je. Jakože to řekl do českýho, že jsi řekl ova na konci.
Jo, jo, tak jasný. No, tak, tak pozor, jo, třeba, skvělý, tak pozor, třeba Salma Hayek je v rodném listě Salma Hayekova. Jo? No, jen takové. Ne, fakt jako bez srandy. Ale myslím si, že český kořeny, asi. Amanda Nunes jako nebude asi Nunesová. Jenom chci říct, no jasný, ale jenom chci říct, že třeba zrovna tu koukám strašně rád, protože to je chlap, jako jasný, to je chlap, jo, nebo jak se jmenuje ta, nějaký bo, nebo je? Jo, tak to taky, a to jsou chlapi už spíš, no jasný. Nebo Abby Garcia. Víš, Abby Garcia, jo. To je podle mě velká Kuba, vole. Ona jako je obrovská, ona je Black Belt Jiu-Jitsu. Jo, jo. Mám to je dojem. Brazilka. Brazilka, no. Brazilka má 197 cm, mám dojem, a jakých 110, 120 kilo. A jakože parádně, já si myslím, že to by se vyřádila tady jakože... V kleši, s Max Greenem. S malým Zmiozelem, zdravím. Kamoš. Takže pěkný zápas, zhodnocení asi jako to a teďka hodně, hodně zajímavý zápas, na který jsem se musel podívat, tohle bylo prostě, já mám vždycky na gala večera jeden zápas, který jako musím fakt vidět celý, Žralok versus Baba Yaga. Já si myslím, že u toho se sekneme nejvíc, takže Kubo začni. No, překvapilo mě, já si myslím, že se s ním jako Baba Yaga hraje tím, že prostě furt je profík, že jo. A tím pádem jsem si říkal, že se s ním jako hraje jedno kolo, druhý kolo a pak si ho třetí jako úplně rozebere, rozbije se ho. A ne? Nepřišlo to. Já jsem říkal, ty vole, čekal bych, že to bude pro něj snažší. Jako že... ten zápas. Celý. No, že už má jako na expeno a jde se zase na ty nižší levely. Ne. Ale... Tyhle nebylo tak dominantní. Ty musíš Peťo potvrdit, když spáruješ s někým, kdo je jako začátečník víceméně, tak to je fakt vlastně častokrát docela nepříjemný sparring. Když s někým jako zápas, tak ty nevíš, jakoby, co očekávat od něho, on má úplně jiný pohyby, než ty jsi zvyklý pohybový vzorce a tak. A tady ti letí lidi se odtlačují těma rukama, tak často musí, jakože u sparingu se ti muselo stát. Že nepředpokládáš nějaký jakoby, pohyb, který on udělá. Jo, jo. A třeba jsou taky, že mají naučený prostě. Počítáš s tím, že tam přijde přímka, počítáš s tím hákem, počítáš se zvedákem, s loktem, toto. To. Ale on udělá něco, co tam zaplave něco, se zetváří jako direkt, skončí to hákem a trefí tě zvedákem anebo loktem. A ty se ty vole, s kama to vzal, jo, takže ono to. Bylo jakože taky, já když se mohl vyjádřit tomu zápasu, tak ten Václav Mikulášek je, prostě hrál si s ním, našlo vidět, že šel na půl plynu, jakoby, že nemusel, zbil ho tam vyloženě. Fakt ho tam vyloženě a tam jediný, co musím porotnout, nechápu Patrikův roh, proč tam nehodili ručník. Že nechali zbyt svého svěřence vyloženě. Že nedokázali rozeznat to, že na to prostě nemá, že ho tam vůbec pustili. Jež by se řekl, OK, fajn, zkusíme dobře, dáme první kolo, pokud uvidím, že to bude prostě absolutně nesnesitelný pro moje oči, že tam vidím svého kamaráda, svého svěřence, který ho připravu, vidím ho skoro každý den. A nikdo ho tam bije tady tímhle tím stylem, hodil bych tam ručník, ukončil bych zápas po prvním kole, nenechal bych tam nikoho takhle nechat zbyt a to je chyba jakoby toho rohu. Tohle to je nikdo... upřímám jiný názor, já bych tam nedohnodil ručník. Já fakt ne, jakože kdybys tam viděl třeba, já nevím koho, jakože fakt si ho svěřence bys viděl, že ho tak bije a že není cesty zpět prostě, ty bys ho tam nechal, ať ho tam řežou od rána do večera. Ale měl pořád šanci, jako já jsem pořád i v tom druhém kole jsem viděl, že ten Žralok může trefit, a já jsem říkal, to je... Ale on ho tam natrefoval, on tam měl jednu kombinaci, kterou ho natrefoval. Na konci úplně druhého kola. Myslím, jo. On měl jako podle tý to oko, jakože... Měl zlomený rypák po tom high kicku. Žralok, brutálně. Ale nechápu, že to ustál, jako fakt dobrý. No, tak jestli možná, nevím. Myslíš, jo? Hele, Joši, právníkama vyhrožuje furt, takže samozřejmě ne, že ne, ani žádný domněnky a tak dále, je mi to úplně prdel, úplně bůřt. Já víc teda souhlasím s Peťou než s tebou a jenom to okomentuju trošku jinak, že... Kuba, že chodí nám teďka. Na tebe chci vrhu. Ne, jenom to okomentuju trošku jinak, že vlastně šel vidět ten rozdíl a prostě to, když jde profix amatérem, protože, hele, všetci víme, že Žralka nemám rád, pozor, ne, že bych ho nesnášel nebo tak, ale to jak jemnou posedle a tak dále, nemám ho rád. Musím ale uznat, všechna čest, že toho vydržel hodně, jakože fakt nesmysly vydržel. Všechna čest a respekt Žralokovi, ano. Ale tam za celý zápas byly 3 nebo 4 údery. On to prostě bylo jednostranný a tam nebyla šance, aby Žralok Mikuláška nějak ohrozil, ukončil nebo něco. A od druhého kola, to, co říkáš ty právě, a s čím já souhlasím s Peťou, Žralok byl vyfluslej, a on už nedal ani nějak tvrdý úder. Fakt se na to pak podívej ze záznamu. On už pro první kolo šlo vidět, že on chce sázet na ten jeden úder, jak ukončil Randise. Ale kámo, už od druhého kola ten Žralok to už bylo takový...
Jo, no, takový. Na konci druhého kola právě ohrozil nejvíc. Ale ano, no, jako ano, tam byla ta výměna. Jasný. Ta výměna se jakoby nechal ukolíbat tím tempem, jo. Že jednička. Jo, to dělal třeba Romero. Ukolíbal ho vyloženě a už jakoby počítal s tím tempem a potom a něco tam vysypal a nepočítal s tím, tak toho jakoby zaskočilo, ustál to. Ale jako nic tam nebylo. Prostě tady jde vidět ten rozdíl fakt mezi tím profikem a amatérem, že tohle se nesmí dít. Nemělo by se to dít do té doby, dokud se fakt někomu, jakože až se někomu stane fakt něco nestane. Vážného, tak potom to bude jakoby fakt problém. To jsou ty skole a proto ty lidi... Hele, já bych dokončil tu myšlenku, tak prostě ten zápas žralok, když se na to podíváme střízlivýma očima, tak žralok vydržel, všechna čest, ale prostě dal 3 údery za zápas, kámo. Jo, já jsem říkal, Mikulášek tam potom vykládal, blablabla, že Benda, že se schovává za trenérem, k tomu se asi dostanem, ale víš co, já třeba kdybych šel do zápasu s Mikuláškem, tak já radši třeba prohraju v prvním kole, ale aspoň se pokusím ho ohrozit nebo ukončit nebo cokoliv. Ale ten žralok v prvním kole dostal hrozně naloženo a pak to fakt bylo jenom o tom, že ho tam prostě mlátěj. Jo? Já třeba nevím, jestli byl tak radikální, že jako hodil ručník do ringu nebo tak, ale prostě fakt nám to ukázalo. Tento zápas nám ukázal to, že když se jde mlátit profik s amatérem, tak je to prostě násilí na jednu stranu. A podle mě žralok už od druhého kola nemohl dát ani ten lucky punch, ani ho ukončit a tak dále. Jako nevěřím tomu. A třeba se pletu, to samozřejmě neříkám. Já jako chápu i tvůj úhel pohledu, ale prostě za mě to bylo jednostranný mlácení, bití a zdevastování prostě člověka. A zase, všechna čest, žralok vydržel, ale nic neukázal, prostě nic neukázal. Čekaj, Kubo, ty kdybys byl v pozici žraloka, že bys šel s nějakým týpkem, tak to by tě okopávalo to. Ty bys chtěl, abych já ti tam hodil ručník, jo? Ani hovno. No, to je právě pozor, já taky ne. Domálčit. Prostě jako, já taky se... ne, kdybych, no, tak... ale kdybych já zápasil. Tak se otáčí, ne, no. Ne, počkej. Ale ne, kdyby někdo zápasil. Jakože o mě, já jsem takový bytí dostal v zápasech XY-krát, jo, tak to prostě funguje. Ale přece jenom jakoby máš něco za sebou, a ne 2 zápasy na to, že ještě nějaký jakože amatérsky prostě víš už nějak jakoby co dělat a víš, jak se v těch zápasech chovat. Takže, ale ne, že seš tam po druhé. Jako třeba David Kozma, Kajk Brito, to si dokážu představit, že bych tam ručník hodil, jo. Ale tenhle ten zápas nebyl až tak jako jasně, byl jednostranně ho rozebíral, ale byl to takový, jak kdyby, když děláš lehčí sparring, nebo tvrdý sparring, který máš prostě profíka, který je hodně lepší, přejíždí tě ve všem, ale nejde po ukončení. Dobře, kámo, ale kde máš tu hranici, to, co nám teďka ty říkáš? Kde je ta hranice? Žraluk měl zlomený rypák, kámo, po zápase. On tam 10 minut ležel. On nebyl schopný ani vstát, žralok. Ale nehulil. A to si nebyl nehulenej. Tak to si myslím, že hulil. Podle mě nehulil. Já si myslím, že hulil po většinu času, nebo fakt jako hodněkrát už. Ale to asi máš lepšího koneša, jo, ale... Nebyl úplně, když vidíš, jako, že týpka, co tady takhle vrávorá, co je fakt jako nahulenej, co ztrácí kontru sama sebou. To otře se s každým, tady tohle z toho. No ale on furt stál tak, jak stál na začátku zápasu. Nebyla tam podle mě žádný velký výkyv. Já bych rozhodně svým sezencovi takhle jako ručník nehodil. Kdyby mi takhle hodil trenér ručník, tak já budu brutálně nasranej. Prostě já chci doválčit za každou cenu. Hele, to já jsem Peťovi říkal v autě, že kdyby to udělal mě, tak bych byl jako taky nasranej. Každý chceme jako doválčit, ale zase po nějakým vystřízlivění, po pár dnech, možná týdnech, prostě kdyby mě Peťa pak za mnou přišel a řekl, hele Carlos, od druhého kola, ty jsi prostě neměl tu šanci, ty jsi prostě neměl nárok ho jakkoliv ohrozit, ukončit a blablabla, bla, bla, nechtěl jsem, aby jsi byl zraněný víc ještě a tady tohle, tak bych to možná dřív nebo později jako pochopil. To, že za žádnou cenu bych to jako nechtěl, a zvlášť tu chvíli. Ale tak, jak říkal Peťa, a tady souhlasím s ním, prostě. Ale si vím, že ty se vezmeš do pozice toho kata prostě, že to, ty jsi jak ten rozhodčí. Buď tam vidíš nějakého borca, který ho tam hrozně mlátí a on potom hnedka vteřinu, jak tam rozhodčí se dostane, tak on uteče. A stalo se to jakoby už kolikrát. A on řekne, no prostě to nenechal, já už jsem byl venku. No jo, jenže já mám sekundu na to, abych rozhodl. Prostě já jsem tě viděl, že tam prohráváš. A viděl jsem, že už je to na ukončení zápasu, tak jsem to ukončil, i když si zrovna v ten moment si ho třeba přemostoval a mohlo to být všecko jinak. Ale já říkám. A to je přesně tohle, že ty jsi vlastně ten trenér a vidíš, že on tam fasuje. Je tam 7,5 minuty totálně bitej, prostě od hlavy až k patě. Dostal tam tak 15 až 20 low kicků, nebo je chodit 14, je rozbitý rypák, na žebra tam dostal.
A mě to zajímá, mě to zajímá. To je úplně jedno, víš co, máš rozkopanou nohu by měl tak či tak. Jo, jasně. Dobře, bude mít trošku víc rozkopanou, ale já vždycky říkám svým lidem, nemůžeš prohrát, pokud jako nepřestaneš bojovat. Pokud budeš bojovat, nikdy neprohráš prostě. Jediný to přestávání bojování tam ale bylo hodně často, jen tak mimochodem. Vem si, Žralogon bojoval pořád. On pořád jako se snažil, že stál, na konci druhého kola, na konci druhého kola, ty tři vteřiny před koncem sám od sebe spadl, jak tam na něho Mikulášek šel. Ne, on podle mě neudržela ta noha. Dobře, nebo jo, jako. Ale dívej, co ty můžeš získat? Kdyby si tam hodil ručník, lidi budou na straně. Žralok by byl nasranej, nemohl by ukázat to srdce. Ale takhle, on mohl lidem dokázat, že má to srdce a získat si ty lidi na svou stranu, což taky získal. A vlastně dokud říkal, jinde, jako i sám sobě dokázal, že má srdce, že může ustát aspoň, že pro něho aspoň ustát s profíkem ten zápas. Takže víš to, že když tam hodí ten ručník, tak všechno je vlastně špatně najednou. Nemáš takový ten pocit završení něčeho, takhle radši ustojíš peklo a řekneš si, ty vole, já jsem silný. Prostě ustál jsem peklo. Ale tomu nikdo nevěděl, ale nikdo to nevezme přesně. Jako, ale ty nemůžeš zpětně to můžeš vyhodnotit, takže třeba kdyby ho rozkopal na nohu v klidu, rozkopal by ho na nohu. Dokud si představit, že by tam dostal high kick nějaký a měl těžký otřes mozku, že by ho třeba odvezl sanitka, byl by na jipce a podobně. A to je ale tohle tvrzení jako taky než na rozkopanou nohu. No tak ty nevíš ten průběh toho zápasu. No právě nevíš. A to je právě. Tak a ty se nebudu končovat jako by dřív, víš? Ale já si myslím, že Peťa, já si myslím, že Peťa víc naráží fakt potom na to, že to bylo prostě právě jenom jednostranný. OK, představ si, že jdeš na mostu nějakým, jo? Přijíždíš, ty znáš určitě mostovačku, jo? Jedeš na mostu, který může jakoby spadnout. Jako bylo třeba ve Squid Game, se to jmenovalo? Squid Game. On zajedno Squid Game. No, hra na prostě, no, přesně. A ty skáčeš postupně jako po těch. No. A tak jako necháš toho člověka radši spadnout, než ho zkusit, aby aspoň došel do toho cíle. Já si myslím, že vy dva v tom sporu, kde jsem víc furt na Peťové straně, ale jako tvoje argumenty OK, ale furt jako... Na čí straně seš ty, Kubo? Já to jsem dost zkušený. Rozsekni to. Já bych nechal se být furt. Tak víš, že máme tady dva. Paráda, pojďme ven. Až budeš mít pár zápasů, to tě přejde, neboj. A ty jsi vlastně porazil toho? Vy jste měli fight spolu? Mikuláška? Ne, my jsme spolu měli zápas před rokem a něco. To už je, kámo, to už jsou dva roky. Dva? Ne, rok a půl jsme se poznali my, no, to je jedno. A my jsme já jsem byl po těžkým zranění. Já jsem měl měsíc a půl před tím zápasem, jsem měl zlomený prsty, já jsem měl sádru měsíc. A potom jsem šel na jeden trénink a viděl jsem, že v Ostravě vypadl Mikuláškovi soupeř. Kdo to byl tehdy, pamatuješ si to? Nějaký si Bulhár, mám dojem, že nedojel přesně nepamatuju. Něco takového. A říkám, dobrý, fajn, tak já zkusím schválně napsat trenérově, napíš jako Novotňákovi, protože já Novotňáka nemám na Facebooku ani jakoby na Instagramu, si to asi těžko přečtat mezi těma x milionů lidma. A tak toto, tak mu on napsal, že to teda vezmeme, jakoby. Říkám, tak jo, tak to bylo fakt hodně šrotnutý, necelý den. No, necelý den, jakoby. A já jsem ještě předtím, jakoby, měl covid a já jsem, jak jsem netrénoval, tak mi to sedlo, jakoby, fest na plíce. Takže já jsem věděl, jakoby, že já jsem potom měl odjet na kemp do Tajska za měsíc. Říkám, dobrý, tak si to aspoň ťuknu zápas, jakože prostě, on to říkal Novotňák dobře, jsou některé lidi, kteří se do oktagonu normálně nedostanou a pak jsou lidi, kteří dostávají XY šanci a neváží si toho. A já jsem prostě bohužel nemám takovou výkonnost, jak Vlastočepo, Peňáz a Kincel, Vémolo a podobně. A tak jsem byl rád i za tohle. A já toho nelituju, šel jsem do toho s tím, že prostě OK, jdeme do toho, jdeme prostě podat sportovní výkon. Byli tam nějaký prostě, tak říkám, tak fajn, přišli jsme tam, jsem měl tu sádru, jsem se vyžral, měl jsem 98 kilo, oni chtěli ještě 93, tak jsem musel ještě za nějakých 12 hodin zhodit 5 kilo, tak jsem ještě dělal váhu, udělal jsem váhu, šel jsem do zápasu, kde on prostě, jakože... jsem všecko sadil na jednu kartu, musel jsem, tam nešlo, hodil jsem ho, jakože já jsem fakt do toho dal všecko, fakt bez přípravy, absolutně si maximálně všetně vzpomeneš, jak se boxuje, nemáš jako nějak absolutně natrénováno, jo, já jsem se vrátil z odpolední a on po 3měsíčním kempu. A tak to měl rovno hodit bílej ručník, kámo. Ne, žádný bílej ručník. Tam nebyla jiná možnost. A říkám, tak kámo, jako, prostě chtěl jsem to, chtěl jsem prostě ten zápas, chtěl jsem to, prostě byl jsem,
jsem rád, že se tak, jako ukážu, prostě jsem nezápasil po tým zranění a to. A nebyl jsem s tím úplně OK. A on vlastně vyhrál na konci kola KO, TKO, dejme tomu, že já jsem tam fakt vyfl super všecko a jsem věděl, že musím mít na jednu kartu, že musím na jednu stranu, prostě, že jedno kolo a čus, že to nedám prostě i přes ty plíce, že mě to úplně jako dodrbalo. A on pak jakoby po zápase vyfakoval můj roh úplně nesmyslně, jo, úplně psycho, už tam to jde aj vidět, že tam na něco si hulákal, jako proč. Jo, a jediný, co já jsem chtěl, tak my jsme se bavili s Karlosem, říkám, tak pojď, dáme, jakoby, schválně, ty máš větší dosahy, zkusíme, jakože takhle, jestli se chytne. Že já bych si zasloužil tu, jakoby, odvetu, protože jsem na to vůbec netrénoval, on měl kemp a já jsem vůbec na toto, a měl jsem ho tam lehce na lopatě, a jako já říkám, že jsem ho, jakoby, válcoval, kdyby prostě trefil, vyhrál, jo, ale chtěl jsem, jakoby, ukázat, co umím s ním, že to, jakoby, že dokážu předvíst výkon a porazit ho. A říkám, tak fajn, Carlos, tak zkusíme schválně, dáme trénink a ty tam něco napíšeš, že si já ho nějak jakoby vyzvu, nebo protože pochybuji, že kdybych mu napsal, tak on vůbec odpoví na to, nebo bude zase povýšený, namachrovaný, jak on to prostě umí. No a on za to, že odvetu, že to nepotřebuje, že odvety se nedávají, protože nemají žádný význam, ale v tomhle případě to má význam. Samozřejmě, že to má význam, protože... Takže tohle je oficiální výzva, jo? Jo, tohle je oficiální... Můžeš do kamery. Vašku si... Hezky Vášku, ty... Vášku si Vášku! Jenom to ne, prosím, Maria, ty vole... Sorry. Vašku Mikulášku, vyzývám tě do zápasu a vem to, neposer se a... Prostě uděláme dobrý zápas, já si dám plný kemp a uvidíme, kdo z nás dvoje lepší. Máš plnou hubu kecu, že Mr. Benda se schovává za mnou, ale vůbec to tak není, protože tady tohle je z mé hlavy. Já jsem jenom se s ním domluvil na tom, že on dá na Instagram nějaký post, jestli já bych tě vyzval. A to je všecko, nic víc prostě. Tak zápas, který dává smysl. Jo, prostě máme nějaký background v oktagonu a myslím, že tam to ještě nekončí, takže já si myslím, že ty tu odvetu nechceš už jenom skrz to, že bys musel začít dělat něco se svým tlustým báchorem a že to není jakoby jen mlátit toho Lobotoma Žraloka a prostě se z toho hlavně neposer, nebuď debil a vem to. Proč tam nehodili ručník? Abych tam nehodil ručník. Tak jestli možná, myslíš, jo? Vašku Mikulášku, vyzývám tě. Z 15 zápasů bych 14krát prohrál. Myslíš, že něco, co by tě mohlo zničit jako úplně? Teda, že bylo veselý, je možná mrtvý. Super. Takhle to, tak si říkám. Ne. Tohle, jestli... Má na svůj tričku security, nezdá? Ne. Podle noho úplně křísila, on jako byl jako v bezvědomí. Ona mi říkala, že ta Laduška trénovala s ní. Tohle bych ukončil třeba. Jako... Bejry, můj kámoš, jste se zachoval jako ultrapí. Ty jsi kde si řekl, že jako já jsem tě vyzval. Až dobrou zem? Já si troufnu říct, že nejlepší. No. Co je pro tebe Carlos dobrý kulturista? Mhm. Připravte těch pár těch ručníků, Peťo. Já bych se vůbec zápasu s Kubou jako nebál. Jsem si ty, že bych vyhrál. No, já jsem to vyhrál.